Zimánové video. Čet, ale já to nestíhám ani nahrávat na YouTube, ty fyzi reakce, chápete? YouTubeři mě uvěznili ve sto vrstvé místnosti. Moje nedělal už tohle video? Jo, dělal, akorát tentokrát, je to s YouTuberama. Aha, to bude super. V tomhle videu jsme byli uvězněni v místnostech s těmi největšími českými YouTubery. A naším úkolem bylo dostat se odtud pryč. Takže se tě zajímá, jak jsme to dokázali, tak sleduj až do konce. Wow, tohle je naše místnost! Tak kdyby se tam prostě vyloženě spawnnul ten bad chest emoticon. Prostě, wow, tohle je úplně úžasná místnost. Ok, tak to je to nejlepší intro videa, co zatím Fizi udělal, to ti je. Já miluju Fizi Crew. Tak sleduj až do konce. Wow, tohle je naše místnost. Nalevo se nachází meč a napravo naše plagáty, což je wow, hustý. A za mnou se nachází Lego seď, kterou za chvilku mimochodem zbouráme. Tady jsou tlačítka a na nich jsou nástroje, tak uvidíme, jaký si zvolíme. No, no a podívejte se, co je tady. Co? Tady nerfy. Jo, to jsou nervky. A rovnou i tenhle meč. A Domčo, na něco si zapomněl. Koukej, jsou tady z brusu nový boty kocourka Boríska. Co ti je? Rýsek má novej drop bot. Jsou fakt pěkný a najdete je dole na Fizi. Kámo, resell cena u těchto bot půjde až k měsíci. Vlastně všechno najdete na Fizi shopu, rovnou bych si je vzal na sebe, ale nechci si je zničit. A Fizi, ty můžeš rovnou zvolit nějaký nástroj. Dobrá, jdu na to, Víťo. Lidi, přemýšlím, jaký tlačítko zvolím, no je jich tady. Ty vole, já nevím, no já podle mě, kdybych si vzal Borísek boty na nějaký festiák, tak vyloženě DJ by kvůli mě vypnul hudbu a odešel z festivalu. Tak dohodně, ale zvolím třeba tohle hned vedle sebe, uvidíme, co to bude za nástroj. Motorová píla. Wow, no teda, tak tohle bude asi fakt síla, takže nasazuju brýle a Víťo, pojď řezat. Lidi, tak tohle je fakt dobrý nástroj, projekt, kdyby nám tam padlo třeba koště, tak to podle mě neprobouráme, tak jdeme rovnou na to. Mně se líbí, jak na sebe dá ty sluchátka, mezi tím, co video je stále přebůstěné. Kluci? Máme problém, motorovka přestala fungovat. Co? Co? Co jsi říkal, Víťo? Ono se vybila baterka u motorovky a už tam chybí fakt jen kousek. No tak počkej, k tomu a já to zkusím vyní. Jo, zkus to. Tak pojď, Domčo. Já ti pomůžu. Jo, jde to. Jo, tak. Jo. Jsme tam. Jinak lidi, bylo to víc náročný, než jsem čekal. Jsem úplně spocený. Myslel jsem si, že to bude jednodušší. Lidi, jak se tak na to dívám, tak tohle vypadá na místnost YouTubera House. Koukejte! Ty vole. Če, myslíte, tam Fizi představil celý Agraelovo studio? To je jeho logo, no, celkem koukám, že tady bude asi všude Roblox, tak to pojďme pořádně prohlídnout. Domčo, pojď za mnou. Tak? Moc dobře se sem neleze. Če, teď by byl nejlepší plot twist, kdyby tam vyskočil House prostě ze stěny a řekl by, Fizi, co tady děláš? Vůbec. No, dobrý, ale hlavně, že jsme se sem dostali. Víťo, co? Ty už jsi tady vlezl v počítači a hraješ? Jo, byl tady zaplý Roblox, tak jsem si rovnou zahrál. No to je fakt hustý, ani jsi tady nešiml, že máš na počítači Robuxy. Co? No, no dám, real? Já je tam chci dát do té hry. No, bohužel nejdou. Co? Klíče! A k čemu jsou? No, to bychom měli objevit, k čemu budou. Tak jo, jdem to objevit. Wow, lidi, koukejte, tady je tato Roblox nervka, která vypadá fakt dobře, ale zatím jsem neviděl žádný trezor. Domčo, není za tím logem? No, podívej. Ty ten Víťa jenom je genius, ono to kápe. To je možný. Není, sam není. Tak ne. Je tady jen tahle knížka a kladívko, to můžeme pokoušet. Co, tahle knížka a k čemu je? Třeba tam něco píšou. Tak ji otevři. Co, tam je takovýhle malý trezůrek? Tam bude Bible. To jsem nikdy neviděl, co v tom je? Hordeň postavičky! Já to mám tady tohle. Já to vyloženě. Ten Fizi prostě přišel pofarmit ty bad chest emotikony do tohohle chatu. On vyloženě řekl, hele, dneska je ten den, to bude absolutní spam, moji hoši. Můj bože, já vidím Fortnite postavičky. Jo! Já si beru do kapsy. Tak já taky. No, no a můžeme jít ničit, bylo tam to kladivko. Moment, jaká je pointa? Oni si prostě vzali Fortnite postavičky a prostě se je schovali a to je to. Tak jo, jdem se rovnou podívat do další místnosti. Ne.
Steak Studio. Že tam ten skvěl. No, na YouTube na Steak. Jo, wow, tahle místnost vypadá fakt luxusně. Lidi, jak jste si asi všimli, tak tahle místnost je plná popcornu. Takže se tady pořádně nadlápneme. Říkám si, že ten popcorn tady bude asi z toho důvodu, že YouTubers... Jo, what the fuck? Jen fyzi snaží říct, že steak jako tlustý. Steak hodně často natáčí zajímavý fakty z filmu. No, asi bychom se měli tady maloučko posilnit, protože Bůh ví, jak se pak najíme v dalších místnostech. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví a chtěli byste další tyhle ty místnosti, tak rozhodně myšlenu a klikněte na tlačítko lajku a pojďme to dát takových. What the fuck, černě právě napsal fyzi style. 50 000 lajků rovná se další video z YouTubery. Če, to je Real Fizzy, co mi právě napsal. Real? 50 tisíc, tak běžte no a klikejte. Mňam lidi, teď tady s Vítou chillujeme, ale chtělo by to nějaký film. No já bych si pustil Simpsonovi třeba. To jo, ale podívejte se, tady jsou reakce na nás. Mám no, tolik reakcí, ani nedokážu spočítat. No, že se Fizzy nedíval na můj kanál. A hodně. To jo, ale měli bychom se dostat už do další místnosti. Jo, stačilo už. Odpočívání, jdeme makat. Čomčo, makej! Tak, pořádně to je to těžký, ví to? Co? No, kdo se ti to vrací? Oh, wow! To je mentovou místnost, je celá můj zelená. Bože. Nevím, to by tohle panáčka, ten je taky zelený, by si tam hodil. No. Víťo, já bych ho tady spíš nechal stejkom. Že to je reference na Squid Game, tam ho taky nechali. No dobře, tak já ho tu nechám Adam k Mentovi. Lidi, vypadá to, že Ment má rád auta jako já, což je fakt hustý. Podívejte, tohle velký faro. Wow. A tady Hot Wheels záky. No. Teda. A tyhle hodiny, které jsou udělané ze značky, ale nefungujou. No, koukám na to, Domča. No, tak se podíváme dál samý auta. Co? Máme tady další nástroj. Výborně, no. Tak Mente, obhaj tohle. Jak to, že máš tady tohle sekerokladivo ve svém studiu? A teď by se mohl hodit Víťovi. Tak jo. Lidi, když je tato místnost fakt cool, tak bychom už měli jít do další. Jsem fakt zvědavý, co bude jako další YouTuber. A tentokrát budeme mlátit do fotky M-teamu. No, tak bohužel musí to zvládnout. No tak jo, jdeme to zbořit. Tak pojď. Jo. No, to je docela pevný, lidi! A teda? Co, a tam je nějaká tma? Jo, jde to! Líbí se mi, že Vítě to vzal tak chytře a aby nikoho neurazil, tak raději nezačal někomu mlátit do obliče. Vlastně je nějaká tma, vidíte to? Jo, vidím! Co? A vidím nějaký... To je Cobblestone, tebe Minecraft, chat! Jo, taky už vidím kostičky! Tak pojď na to! Jo, uděláme tady větší díru a můžeme jít, co? No? Tady je kostička hned! Jak si tam dostanem? Víťo, zkus to celý pořádně probourat! Tak, co nejvíc to jde! Kluci, to bude nějaký Minecraftový YouTuber! No, typuju, Siri a Kari? No, uvidíme, necháme se... Real? Jsem zvědavej! No, tam už se snad vejdem, ale musíme se probourat ještě těma kostkama! No, to je pravda! Och jo, ale třeba tam bude něco zajímavého a přijdeme co... Tam bude Big E, přesně, měla by tam být nějaká minor reference. Co je za YouTubera? Uvidíme. Lidi, v téhletý Minecraftový místnosti by se nám hodil nějaký nástroj, třeba sekira nebo diamantový krumpáč, ale bohužel sebou nic takovýho nemáme, takže musíme si tady pořádně udělat prostor. To je gamer! No, a lidi, jak můžete Real? Vidět, tak tohle už vypadá na nějakýho Minecraftovýho YouTubera, typoval bych gamer. Tak, zkusím to ještě víc odhalit. No, jo kluci, to bude on, tak se pojďte! Kluci, víte, co si říkám? No. Že tady jsou jenom Minecraft kosti a chtělo mi to najít nějaký poklad nebo něco. Jo, třeba je tu někde schovaný Batman anebo Dodge? To je pravda. To je pravda, tak zkusíme se hledat. Tak hledáme. Tak je research. Tady něco je. Co to? A škoda, že dneska zrovna gamer se nedívá na stream, to je jaká škoda. Já si myslím, že tahle část videa by ho velmi polavila. To je bačkůrky! Cože? Růžový! Růžový bačkůrky? Jo, to je fakt divný. No, to ale nevím, asi to nějak to souvisí. Ale asi jo, dobrá, kluci, nevadí, jdeme bourat! Jo! Ah. No, tak? Jo. Teď už se tam vejdem! Vypadá to, že jo, kluci, tak pojď! Oh, tam je stej! Já jsem docela zvědavý, co jako... Fizi řekne, protože Stay většinou na Fizio, myslím, nedělal nejvíc pozitivní reakce, jsem se zvědavej. Jdo!
Teďka Vilfany tam vlezl Vítě a drpnul by, ty vole, tady nějaká reakční chcanka. A netka by se probourali dál. Co? Tady to je fakt zajímavý a ty hřebeny všude. No, kluci, to je stejný. Jo, přesně tak. A tady je dvanáctka. No, koukám na to, Domčo. A ta... co tam dělá dvanáctka? To je rovnou kola, tak bych ji mohl otevřít. Tak. Co? Taky dvou a dopí se. Wow. Zajímavý. A koukejte, A jako auto, B jako bra, family friendly stage 12. Wow. Chybí tam jedna pasáž. Au, hustý, no, to mi připomíná stejovo intro. Jo, to asi bude jo. A rovnou tu má i nervku. Wow, zajímavý. To beru sebou, tak jo. Dobrá, ale kluci, vypadá to, že jsme u východu. Bylo to tolik kontentu, doslováče, doslova zítra na druhém kanále budou muset vyjít dvě fyzi reakce. Nevím, jak se vám cítí. Co, tady už nebudou další YouTubeři reakci ještě? Já taky. No lidi, tak pokud byste chtěli ještě další video s těmito místnostmi, kde budou další YouTubeři, nebo třeba TikTokeři, tak rozhodně běžte lu a klikněte na tlačítko lajku a pojďme to dát těch 50 tisíc. Tak jo, my se s váma loučíme, mějte se hezky a příště zase, ahoj! Že neironicky, tohle bylo dobrý fyzi video, reálně jsem se bavil celou dobu. Bylo docela dobře udělaný reálně, tohle je po dlouhé době fyzi video, který ty vole jako ruce v klidu, nikomu to nějak neubližuje. To bylo dobrý fyzi video, ty vole reálně dobrý video, reálně dobrý fyzi video, wow, jsem reálně překvapen, můj hoši.